Krásný dobrý večer všem. Všechny vás tady vítám u dnešního vysílání naší společné kvantové meditace. Jak se máte, přátelé? Jsme se dlouho neviděli a já se na vás těšil. A jsem rád, že jsme tady zase dneska spolu. Je sobota, tuším, že se nepletu 25. 24. ještě pořád je. 24. dubna. A my se tady potkáváme, protože je 9 večer. A prvního, koho vidím, je Roman s Grétkou. Ahoj do Bratislavy, přátelé. A vítám i vás všechny ostatní, kdo se postupně přihlašujete. Moc jsem se na vás těšil. Už se mi po vás stískalo. Měl jsem své cesty, jezdil jsem po světě. Fotky jste asi viděli, takže jsem se nějak nebyl schopen dostat vysílání, ale teď už jsem tady. Zdravím do Hradce Králového Jirku, vše nejlepší ke svátku, nejen tobě, ale všem Jiříkům. Je a vidím tátu s mámou, zdravím do Ostravy, namaste, zdravím své rodiče. Moc se mi po vás stýská, těším se, až se uvidíme pravděpodobně někdy kolem mojich narozenin. Ahoj do Petřova Pavly a ahoj vám všem, zdravím brata od Pěšťan s Bábnovcou, Machyho i vás všechny ostatní. Co je nového? Jak žijete? Pište mi a sdílejte, jak prožíváte tyhle krásné dny. Dny, kdy si z nás počasí dělá pořád srandu a chvilku je škaredě, chvilku hezky, ale vlastně je to úžasné. Já si užívám takové to, že chvilku je zima, chvilku je teplo, moc se mi to líbí. A přemýšlím, co dneska dám. Dneska to bude o odvaze. Co bych tam k odvaze dal? Po dlouhé době musíme si dát velryby a delfíny, co jiného, když jsme se dlouho neviděli. A bude to se hodit možná k tomu tématu té odvahy a udělání kroků. Krásný večer z Kopečku, Vyškovec. Zdravím do Vyškovce. Ahoj, Hani. Vítám tě a zdravím tě a celou vaši partu. A Jitku taky. Tak co, jak žijete? Jak prožíváte tyhle dny? Mně se líbí to, že ráno vylezuje zima. Dneska jsme měli takovou tady poradu sousedů. Tak jsme pro změnu zase byli na sluníčku a já jsem se trošku asi opaloval. Nevím, jestli to je vidět, ale už chytám hezky barvičku. Ještě musím doladit zbytek těla, aby se z toho pálil, ale už to chytám. No a co vy? Je, zdravím z Dendu na Jesenicko a Mariku taky. Dneska chci mluvit o odvaze, ale ne o odvaze jako takové, ale o odvaze se rozhodnout a udělat v životě kroky. Vycházím teďka z několika terapií, které jsem dělal, vycházím z několika příběhů, které jsem poslouchal a myslím si, že je důležité, protože mnoho z vás všechno ví, budu dneska o tom psát i večer ještě příspěvek. My víme, jak to je, my víme, jak to funguje, my víme všechno. Máme načteno mnoho literatury, mnoho textů, ale žijeme to. Je, zdravím svého kamaráda ve Šlehřovic, čau Tomáši, jsme se dlouho neviděli. A zdravím taky do Podolí, samozřejmě Marušku a vás, dozvolená a všechny dál. Protože všichni víme, jak bychom to měli dělat. Těch knih plných moudrých pouček je mnoho. Kurzů je mnoho, technik je mnoho. Já nevím čeho všeho, článku o tom. Všichni všechno dneska vědí. Dneska je doba informací. A každý ví, jak by měl fungovat. Každý ví, jak by měl žít. Ale děláte to? Děláte to doopravdy? A nebo o tom jenom mluvíte? Můžeme se o tom bavit třeba příkladech vztahů. Že se těšíme, až si přitáhneme to ideálního partnera. Pak už ten partner skoro je na dosah ruky. A my, místo toho, aby jsme do toho šli, tak si říkáme, jsem dobře dočištěná, jsem úplně vyčištěná, můžu si ho dovolit. Zažil jsem jednu takovou, která pořád o tom mluvila, že si ten vztah dovolí, až se dočistí. Takhle ji na dálku sleduju 4 roky a ještě není dočištěná. Takže to samé, jiný příběh. Příběh o šikaně v práci, kdy jsem poslouchal, jak jedna nejmenovaná kamarádka zažívá docela šikanu v práci a když se jí ptám, jako co má za problém, tak ona, ale já jsem nad věcí, mi to nevadí, jenom je šikanují a ta práce je hnusná. Ona používala jadrnější výrazy, ale o tom, jak ta práce je hnusná, jak ty kolegyně jsou hnusné, ale jí to nevadí. Děcka, pokud se vám něco v životě děje a to něco je hnusné, odporné, divné, tak v tu chvíli si myslím, že máte problém, protože přece
my v životě chceme rovnováhu. My chceme lásku, hezký vztah, ideální práci, která vám zaplňuje a vydělává vám peníze, protože práci děláte kvůli penězům a živíte se jí vlastně. Chcete harmonickou rodinu, chcete mít bydlení. A teďka pokud někde vám někdo ubližuje, pokud vás někdo šikanuje, tak co je na tom hezkého? Takže ono takové to, já jsem nad věcí, ale trpím to. To není řešení, protože vy místo, abyste to vyřešili, tak v podstatě se držíte toho strachu udělat ten krok. Protože co se stane, že uděláte? Budete muset přijít ke změně. Je, zdravím Romču do Prahy, těším se, až se uvidíme brzo. A právě, že my musíme pochopit, že jakmile v životě máme něco nepříjemného, jakmile tam máme něco, co nám nelíbí, tak my to musíme okamžitě změnit. A pokud po vás někdo bude křičet, pokud vás někdo bude urážet, tady funguje klasické No Games, kdo ještě nezná, pojďte se na www.nogames.cz, Libor, manžel Moniky, já to dělám úžasné semináře, jak v online verzi, tak bude i živá verze, jakmile to trošku povolí, takže klidně pište, my ty živé kurzy brzo budeme mít. A tam přesně je to o tom, o vymezení prostoru. Já se přece nemusím nechat líbit to, že na mě někdo je takový a makový. Já si přece vymezím, co si do svého života pustím, ale to se musíme umět vymezit, musíme si to dovolit. A my zase máme strach. Co se stane, když se vymezíme? No, budou nás možná zpočátku víc hnusní, nebo nás budou pomlouvat, nebo třeba přijdeme o práci. Ale upřímně, radši přijdu o práci, než abych žil někde, kde se mi nelíbí ta šikana. A i já jsem to takhle třeba měl, když jsem ještě v práci, ne se šikanou, ale měl jsem majitele, pod kterým jsem pracoval jako šéf rehabilitace a on byl, jak to říct slušně, raz, dva, tři prostě, nerozuměl tomu pořádně, ale měl pocit, že tomu rozumí, strašně se snažil radit a vlastně zastrašoval. Místo, aby on, já jsem se tam učil na něm komunikovat právě s někým, kdo jede na principu zastrašování. A pak jednou jsem si říkal, stačí, už to nechci. A rozhodl jsem se, že prostě půjdu dál. Přesně tady píše Tomáš, potřeba být trochu asertivní, nestačí pouze štípejte si na mě dříví, om, bon, bon. Tak to nefunguje. Prostě pokud budete dělat om, a oni vás budou mlátit, takhle to nefunguje. I ten Buddha se uměl vymezit. I ten Buddha vlastně byl princ, který nejdřív si vybudoval to své jisté zázemí a teprve potom začal dělat ty kroky tomu duchovnu. Když byl sebejistý, měl sebedůvěru, sebelásku a bez toho to nejde. Takže pokud někdo zůstává někde, se mu to nelíbí, přemýšlel bych nad sebehodnotou, sebeláskou, proč si to ještě necháváte líbit? Proč někomu dovolíte vůbec, aby na vás byl hnusnej, nepříjemnej, aby vás šikanoval? A jedno, jestli to je partner, partnerka, tchýně, tchán, nebo kolega v práci. Prostě chovej se k druhým, jak chceš, aby se chovali k tobě, ale zároveň, když ty se chováš láskyplně, tak tu láskyplnost si dokáž uhájit. A v okamžiku, kdy na tebe někdo útočí, neboj se říct, takhle ne. Měl jsem kamarádku a ta to uměla krásně vždycky na diskotékách. Když někdo za ní přišel a začal se do ní navážet, tak ona měla takovou sebejistotu, že ona řekla jediné, ne. Ale řekla to s takovou razancí, s takovým prostě odstupem, že i ti největší frajeři na té diskotéce sklapli uši, sklapli ocas a odkráčeli pryč. A zbytek večera kolikrát bylo vidět, jak už jako si tak moc netroufají, protože ona tam to ne vystavila rázně. Ale pokud já do sebe nechám kopat a říkám si, to Bůh zachrání, přátelé, vy jste Bůh, to božství je tady, ve vašem duchovním srdci, nikde jinde, takže kdo to má zachránit jinej než vy? A to božství je v nás všech, v každém z nás je to já jsem, takže vy se musíte umět pochopit, že zase se vzájemně do interakce dostáváme jenom svými nastaveními rezonancí. A pokud se vzájemně přitahujeme touhle rezonancí, tak díky tomu samozřejmě si potom hrajeme tyhle hry. Pokud očekávám útočníka, tak ty útočíš. Pokud naopak očekávám to, že všichni jsou v láskyplném prostoru, ale mám ten svůj prostor lásky, tak se mi nic zlého nemůže dít. Takže zase to je jenom o tom umět se vymezit. V žádném případě práce, která mi nesedí, mezi tím se stále dá hledat. Tak jsem aj já našla práci s dětičkami a jak je co musela kvůli peňažkům a živobytí být v SBS. Věděla jsem, že je to dočasné. Přesně tak, prostě najít tu cestu a jít pryč.
Dvakrát jsem kvůli tomu odešla z práce. Jenže nestačí jen odejít. Je to o tom právě vyčistit se. Vyčistit se, aby se vám to nedělo znova. To, že se vám to děje po druhé, po třetí, je právě důkazem toho, že ten problém máte v sobě. Co lidem dovolíte, to si dovolí. Přesně tak, Mária. A krásný večer tobě, Rózy. A Štěpánka, je to o hranicích a prostě když ne, tak je ne. Je to o pochopení, nebudu ničí obětí. Přesně. My musíme vystoupit z té hry na oběť. Ano, ano, my jsme světelné bytosti, jak tady píšeš, Evičko. Ale právě, že ta světelná bytost je láskyplná. Ale krásně to píše Paulo Coelho, on to má jako bojovníci světla. A bojovník světla je láskyplný, ale pozor, má své hranice. A přes ty se nesmí. A pokud jo, tak vám bojovník světla hodně ukáže tu vnitřní sílu a řekne takhle ne. A tohle je to, co musíte umět. Takže když vás někdo bude ti čikarovat práci, tak takhle ne, přátelé. Makám na svoji 5 let a po kurzu No Game se hodně změnilo k lepšímu. Jiříku, váš příběh sleduju, vy to víte a moc se mi to líbí právě, že No Game je přesně o té komunikaci. Můžeme to říct, že jo, ty jsi hodně čistil, hodně si pracoval na sobě, ale ta komunikace v tom No Games, to je teprve to, co potřebujeme. Pak se to umět říct. Jsme se tom bavili v jedné z minulých meditací, že život není o kompromisech ve vztahu. Protože to je kompromis. Já ustoupím, ty ustoupíš, ale správný vztah je o tom, aby to bylo win-win. Mně se líbí tobě, tobě se líbí tohle a společně hledáme cesty, aby jsme byli spokojeni oba dva, aby se nám to líbilo oběma. A ovšem, já zkusila kvantovat, že se ke mně chovají hezky s láskou a tím to funguje. Super, Dani. Ale stejně bych se podíval do těch témat. Oni se můžou chovat láskyplně, ale musím tam mít ty hranice, aby se nemohl někdo chovat jinak. Hodím sem pár citátů, tak jako vždycky. Už na Jiří Delfíni slyšíte to. Já to tak miluju, prostě to je... Tohle je Daveův masterpiece. Jeho Delfíni a Velryby, já tím nebyli řekl ani čím jiným. Netřeba dovolit na sebe páchat žádné věci. Oťal poťal. Presně, Andrea, máš pravdu, máš recht. Ahoj, zdravím tentokrát z Prahy. I my tebe, Pavlínko, zdravíme z Prahy. Takže nehrejme mod oběti, protože ono, ten problém prostě je, jak jednou začnete hrát tu oběť, jak jednou vám ji začne ubližovat. A to jedno, jestli to je partner, kamarád, kolegyně, šéf, podřízený, tak už jste v té oběti. Tohle musíte změnit. A nestačí vyčistit, ale po vyčištění musí přijít ten razantní krok a dost. A takhle už ne. Když tohle se naučíte, naučíte se právě vykomunikovat asertivně tu svoji pozici, pak vám ji nikdo nevezme. Prostě asertivita je důležitý krok právě na cestě toho vymezení. Já můžu být láska, ale láska odsaď pocaď. Já jsem láska ve svém prostoru, se svýma láskyplnýma bytostma, ale pokud někdo té lásky chce zneužít, sorry, ne. To je takové to, můžeš mi ublížit jednou, možná dvakrát, protože dávám šanci, možná třikrát, ale pak jednoho dne řeknu dost. A co to je to dost? To je třeba to, že ti už nevezmu telefon. To je to, že prostě až mi řekneš, jdeme na kafe, já řeknu, nemám čas. Proč? Protože si vymezuju prostor, protože se nenechám po třetí, po čtvrté, po páté zneužívat prostě. A to je to pochopení. Ano, udělej to. Udělej to, ale naběhneš si, pokud chceš být tím násilníkem nebo tím, kdo zneužívá té energie, kterou mi dáváme. Dobře, pokud ta energie neplyne, není to win-win. Jednou, dvakrát a dost. A můžeme jít dál. Jestli to si ho furt neumíš, vůbec to nevadí. Podívej se na nogames.cz nebo na naše kurzy. Na kvantové terapii to učíme taky tkdm. A nebo pak to samozřejmě na nogames nebo s Monikou vyčistit a be true. Teraz si mi to zobral z úst, Pavel. Delfíni jsou láska a i hudba. Presně, Tomášu, máš pravdu. Presně, moja reč. Treba vědět, povedať a dost. Ano, Andrejka. Prosím vás, na Slovensku neprídete. Já na Slovensko prídem. Já Slovensko ľúbim velmi a za normálních časů jsem na Slovensku byl 4x do roka. 3x jsem tam dělal základní kurzy v Bratislavě. Do Tatery jezdím dělat mástry, ale až se uklidnit, ale šílená doba. Teďka to v tuhle chvíli nejde, takže teďka mi pište soukromé zprávy a jakmile to půjde, uděláme kurzy v Čechách, Praha, Hory a jakmile to uvolní na Slovensko, s láskou přijedu. Já se moc těším do mojí milované Bratislavy a už mi Bratislava chybí za ten rok a půl. Takže určitě přijedu, ale do té doby přijďte třeba za náma do Čech. Monča posílá odkazy na kurzy, Learny a jsou samozřejmě kurzy
onlineové a potom No Games Beatru a Kvantovka, přátelé. A hlavně vy, absolventi, hlašte se na Kvantový kemp www.kvantovýkemp.cz a pro všechny absolventy ještě jsou místa na Kvantové dovolené, což bude v červenci od 20. Program pouze ráno a večer, můžete s rodinami, vy máte program s náma, rodiny mají volno a přes den se potkáváme venku, budeme hrát si, sportovat, běhat po horách, nebo jen tak sedět na baru, prostě dovolená, přátelé. Takže na Kvantovou dovolenou pište mi, bude to v červenci, napište mi pro informace a pokud jenom klapne v červnu, bude velký speciální workshop, bude to master na slunovrat, kde poprvé vystoupíme všichni tři, Monika, Libor a já. Takže pokud chcete zažít všechny nás tři v tématu master a slunovrat, pište opět mi soukromou zprávu a já s váma dohodnu. Mám tam posledních pár míst, tak na slunovrat, tak na dovolenou, takže mi pište zavčas. A kemp, ten je vyhlášený, tam můžete všichni. Buddha řekl, láska je odvaha, která se nebojí ničeho na světě. A to je to, být v lásce, ale v sebehodnotě, v sebedůvěře a v té lásce kráčet životem. A na to bych navázal Georgem Wilhelmem Friedrichem Hegelem, který řekl, mějte odvahu mýlit se, protože je v pořádku mýlit se, ale je důležité mít odvahu jít pořád dál. Tome, myslíš, že půjdu do Bratislavy, jo? No, nevím, stavím na záchod, Tome, ale za tebou se rozhodně do Bratislavy stavím třeba na pohárek dobrého čaje nebo moštu z tvojho sadu. Krásný večer, brášku, Zdeňo, zdravím tě taky. Winston Churchill řekl, strach je reakce, odvaha je rozhodnutí. A my potřebujeme tu odvahu udělat to rozhodnutí, ten krok. My o tom pořád mluvíme, to je to, co jsem říkal na začátku. Máme načteno, máme nastudováno, byli jste na milionech kurzů, milionech technik, četli jste to ve stovkách knih, ale odvaha je udělat ten krok, rozhodnout se a jít tam. A mnoho lidí o tom jenom mluví a ten krok za celý život prostě neudělá. Já vám řekl, abyste tu odvahu, ten krok udělat měli, protože to je to nejcennější pro vás. Udělat ty kroky a jít tam. Jo, a když půjdu do Zlína na Žilinu, tak jsem vás zavěl velmezu, děcka. Já stavím za váma spíš za všima rád solo, protože před těch cestách na kurzy to moc nejde. Ale to mě pozvěte a přijedu a dáme si čajíček, nebo když tam bude na noc, tak si dáme pohárek vína. Willem Faulkner řekl, nemůžeš plavat k novým obzorům, dokud nebudeš mít odvahu ztratit z dohledu vlastní břeh. My vždycky máme strach ze ztráty jistot. Já bych z té práce odešla. Oni mi tam šikanují, já bych odešla. Ale tam je jistota. Já bych z toho vztahu odešla. Jenže to je jistota. Já vím, že mě bije, že mi ubližuje, že mi nadává. Ale teď my jsme spolu už 20-30 let. Přátelé, v pořádku. Ale nestěžujte si. Když tam jste, tak si nestěžujte. Zpracujte, vyčistěte a najděte odvahu. Udělat ten krok, krok k sobě. A jedno, jestli to je šikana ve škole, nebo vymezení se potom třeba v práci. Já jsem zažil šikanu, mě šikanovali v základní škole. A docela dost. A měl jsem fakt první začátek školy, první rok a potom ještě časem, to bylo ten první půlka základní školy byla o šikaně. Co jsem udělal? Plakal jsem. 4 roky jsem plakal. 4 roky jsem neměl pořádně kamaráde. A pak jsem začal chodit do karate. A díky karate jsem našel sebevědomí, sebedůvěru. A pak jsem našel odvahu udělat krok. A ne těm, co mě šikanovali. Já jsem se postavil postupně 2 nejsilnějším klukům ve třídě. Ten první, ten nejsilnější, tomu jsem se postavil jako prvnímu. Strašně mě zbyl, ale já jsem mu postavil. A ten druhý nejsilnější, tam jsem vyhrál. Nějakou náhodou jsem ho chytl, jak jsme se duchali, tak jsem škubnul a roztrhal jsem mu košili. On se rozbrečel, že ho máma zbije, že si nechal roztrhat košili. Od té doby na mě nikdo nesáhl, protože já jsem našel odvahu zepřít se ne těm, co mi šikanovali, těm nejsilnějším. Tu odvahu jsem musel v sobě hledat. Byl jsem malý kluk, hledal jsem ji několik let. Proč? Byl jsem divnej, protože jsem tady tyhle věci, o kterých tady mluvím, žil celý život, rodina mě k tomu vedla. Nebylo to špatně, nebylo to dobře, prostě jsem byl jiný. A proto jsem byl šikanovaný. Byl jsem ten divnej, bylatej šprt prostě. Byl jsem oplácaný, byl jsem tlustej šprt. Tak se mi smáli, posmívali se mi, nadávali mi. A někteří mi i byli. Ale já jsem se zvedl.
nenechal jsem se. Takže důležité je zamakat. A přesně tady píše Roman, taky ho šikanovali. A pojďte se, jak Roman vypadá, nádherný chlap a taky to prožil. Zamakal na sobě. A Tom píše, že ho taky šikanovali, díky tomu jsem vyrostl. Vidíš, Tome, vidíš, Romane, zrovna vy jste dva kluci, kterých si velmi vážím. A teď právě, protože vidím, jaký jste, jaké jste úžasné bytosti, respekt. Protože to jsou lidi, kteří si museli projít přesně tímhle, museli si projít něčím těžkým v životě, aby se zvedli. A to je to ono. Prostě my jsme silní, protože se nebojíme být silní. My jsme si museli tu svoji pozici vydobít. A dneska si ji držím. Dneska si ji nenechám nikým vzít. A pokud se mě do pokusu ublížit, v pořádku. Ale jak jsem říkal, ublíž mi. A já už ti nevezmu telefon. Ublíž mi, už mě víckrát neuvidí, že si tě to stojí, v pořádku. Ale naopak si víc vážím těchhle krásných vztahů. A není asi náhoda, že s Romanem i s Tomášem jsem velcí kamarádi, protože se uvidíme. Budeme společně kluci slavit naše narozky, moje narozky, už za pár dnů. Takže, jak to je? Postavte se svým démonům, postavte se svým strachům a bude to. Tebe šikanovali rodiče psychické, Romčo, vidíš, to je taky šlené. A prostě ta cesta je, ale věřte mi, tak to píše Tomáš, Roman, jak to říkám já, museli jsme se postavit, postavit svému strachu. A že tam byl, a že byl velký, ale jde to. Růženka píše, opakovaná šikana na pracovišti, nebojte se to říct, nebojte se to přiznat, přátelé, ale pak dejte ty kroky. Zkus to, zkus si mě dneska šikanovat, nenechám se. Mě ubližoval manžel, už jsem rozvedená a telefony mu nezvedám, je mi velmi dobře, taky dobře. Ale Martino, rodinu, to máš vyčištěné. Já měla znásilnění a teď už díky bohu, Štěpánko, respekt za to, že tady píšeš. Wow, děcka, vážím si každého takového přiznání. Každého tady téhle zprávy, kterou píšete, ano, jsem bík, ale jsem zároveň kůň. A ten kůň na mě, přátelé, sedí víc. Jako bík mám zpracovanou hmotu právě, ale jako kůň jsem mustang. A na mustang je přesně povaha, která sedí ke mně, ale jinak vám zahraju jakékoliv znamení chcete, protože to je jenom hra, na kterou nehraju. Lubka píše, že prošla šikanou vícekrát. Respekt před váma všema, co tady přiznáváte, respekt před váma všema, kteří tím prošli. Lubka je výborná businesswoman a mám respekt před tím, že kam se dopracovala. Je to skupina. Hodně velkých lidí, kteří něco v životě dokázali, si prošli něčím těžkým, dětství, dospívání nebo v nějakém tom manželství a to je zvedlo. Pojďte se na Rowlingovou, která byla chudá, bez peněz, s dětma a kam to dopracovala. Protože děláme kroky. A to je to, co vás učím v kvantovce. Nejenom se vyčistit, nejenom se zpracovat, ale udělat ty kroky. Denis, mě šikanovala bývalá přítelkyně, ale řekl jsem si dost a odstěhoval jsem se 330 km daleko a je mi fajn. Úžasné, Denisy, gratuluju. Perfektní. Lubko, super. Každý se ale zvedneme přesně. Každý se zvedneme, pokud chceme zvednout. Musíme chtít a najít tu odvahu. Já bránila vždy ty slabší, ty, co mě neměli v oblibě, pokud jim někdo ubližoval, tak jsem se před ně postavila. Taky hezké. Čistím, ale ubližovala mi velmi dlouho, 20 let, bude to trvat. Nemusí to trvat. Napiš Monice, Martino, hrozně napiš Monice, ať už na Beatru, nebo na terapii a myslím si, že tyhle věci jdou velmi rychle zpracovat. Nemusí to 20 let se odžívat. 2, 3, 4, 5 terapek a máš to pryč. K tomu bych řekl citát François de la Rochefoucaulda. Jsme hrdi na to, jak statečně snášíme rány osudu. A zatím je to jen nedostatek odvahy vzepřít se jim. A to si myslím, že je důležité. Neříkat, já jsem hrdá na to, že zvládám, jak se ke mně hnusně chovají. Já jsem hrdá na to, že manžel se ke mně chová hnusně a já to zvládám. Ne. Protože to je jenom strach odejít, strach z té změny. Tyranovi se musí říct ne. A jsem tyran a následník je v práci, doma, ve vztahu, jedno velké ne a jdu dál. To je ta skutečná odvaha. Odvaha pro změnu. Danča píše, taky prošla šikanou v zaměstnání. Nevěděla jsem kudy kam, tak jsem změnila zaměstnání. Taky, ale rozně by to čistil. Mě ubližuje dcera bez důvodu. Nikdy to není bez důvodu. Vždycky to je o tom, že něco je ve mně. Nemůžu ti ubližovat, pokud to nemáš v sobě. Čistit, čistit, čistit a pak se vymezit. Jak se máme postavit vládě, která nás šikanuje? Úplně jednoduše. Lidé, kteří na sebe pracují,
si vytvářejí svůj nový vnitřní svět. Já bych to řekl, tak už jsem to mluvil v minulých meditacích, Rafaelko, že tady vznikají dva paralelně vedle sebe existující světy. Já žiju ve světě lásky, rovnováhy a pohodě. Já žiju ve světě své skutečné vnitřní svobody a mě nikdo nešikanuje. A měsíc, dva, tři jsem našel tu cestu a hledám ty cesty, jak žít ve své pohodě. A je důležité si najít tu cestu. Takže já mám pocit, že jsou tu dva paralelně existující světy. Svět těch ve strachu a svět těch, kteří si našli cestu. Hledej cestu. Vláda nikoho šikanovat nemůže. Zase pokud jim nedáš tu moc tě šikanovat. A to je dost vláda o manželka. Já jsem něco psal, když to uteklo. Mě ubližuje dcera, to už jsem četl. Ona mě ignoruje. Tak to zpracuj. Dovol jí, aby tě ignorovala. Dovol si jí úplně ztratit právě při čištění a pak si dovolí získat zpátky, když to půjde. Je těžké říct ne rodičům. To není pravda. Mami, tati, zdravím vás a víte, že umím říct ne, ale umím říct ano. Že to je vždycky o té dohodě, o mluvení. A mám úžasné rodiče, ale taky máme svoje, prostě, když si vyříkáváme věci. A není to myšleno zlé, pořád se milujeme. Ale i rodičům se dá říct ne. A pokud se mi něco nelíbí a jim se něco nelíbí, tak si to řekneme, to je no games. A tímhle moc zdravím do Ostravy, já miluji vás, ale víte, že prostě občas taky chytneme. A je to špatně? Není to špatně, protože si vymezujeme svůj prostor, vy i já. A takhle tady odpovídám tímhle, komu jsem to odpověděl? Romči, jde to říct, jde říct rodičům ne a je to v pořádku. V našem světě nás nešikanuje nikdo, přesně Tomáši, máš pravdu. A jinak to asi nepůjde, že? Snad to zvládnu. Romčo, čistit, no games. Takže bítru, kvantovka, no games například. Taky jsem prošla šikanou zaměstnání. Trvalo to 2 roky, než jsem to zvládla. Jsem rád, Lucia, já tebe sleduju. A víš, že sleduju vaši cestu a jste úžasní. Respekt před váma. Jsem rád, že jsi posunula tam, kam jsi posunula. Zdravím Marušku z Jižní Moravy, těším se na moji oslavu narozenin. Ahoj. A odsud přejdeme k Paulo Coelhovi, který říká, odvaha neznamená nemít strach, nýbrž schopnost nenechat se jim ochromit. A to je ono. Můžete mít strach. Já taky mám strach a často mám strach, ale nenechám se tím strachem ochromit. Já ten strach zpracovávám průběžně. A já ten strach považuji spíš jako za respekt k tomu, co dělám, ale dělám to s tím, že to zpracuju, nastavím se a pak do toho jdu, čelím svým strachům, čelím svým démonům, denodenně se potkávám se svými strachy, neustále, protože jak posouvám sebe, objevují se nové, ale já si mi nenechám lít, já jdu pořád dál. Petra píše, že ubližoval otec, dnes ho má vyčištěného, pomohl jí strýc, který prošel kurzem. To je úžasné, Petro, a mám velkou radost. Strach zmizel, úžasné, přišla jsem na to, že otec, který už nežije, že si ho vlastně milovala. Super. Třeba se potkáme na nějakém kurzu, Peti. Budu se těšit. Jsem šťastná sama se sebou a ten okolní svět se mi přestal dotýkat. Pošlu světlo a lásku bez ega. Úžasné. Jak odejít od člověka, jenž měl velice špatné dětství, a je pro něj jsem asi nejbližší člověk. Vyčistit. Vyčistit se to a dovolil se do varianty. Ale musíš si dovolit jít za svým, za sebou. Pokud se někde jsi spokojená, jenom si ubližuješ. Znova dnes jsem řekl rázné ne své matce při pokusu o citové vydírání. Úžasné zdem, gratuluju. Předjet ak tačku, tak mám moc ráda. Před mě asi. Ak tačku mám moc ráda, ale když bych chtěl organizovat stavbu mého domu a podobně, naučila jsem se říkat ne, i když jsem byla vděčná, že mi pomáhá finančně. No vidíš, si mi taky dobré. Je to o tom umět se prostě děcka vymezit. A Peti, třeba se uvidíme, věřím, že možná, jo. Napiš mi, já ti napíšu, od kdy chci učit a jak, a třeba se potkáme. Dan Brown, úžasný spisovatel, řekl, naše dřívější rozhodnutí utváří naši přítomnost. Jak se rozhodujeme v každém okamžiku? To, co se rozhodujete dneska, teď, už je minulostí. Vy jste se proto rozhodli teď, takže už se stalo minulostí, před sekundou, 2, 5. Co jste se rozhodli před měsícem, to už je minulost, ale to určuje, jak si budete zítra, pozítří, za měsíc. Rozhodněte se říct ano těm, co jsou na vaší vlně, a rozhodněte se říct ne těm, co vás jakkoliv stahují, co vás ignorují, co si vás neváží. Buďte s těmi, kteří si vás váží. Věnujte čas těm, kteří si vás váží. Ahoj, Evelinko, zdravím.
A nebuďte s těma, kteří vás jenom zneužívají energeticky nebo jakkoliv jinak, citově. Buďte prostě v lásce k sobě a tím pádem si držte u těla jenom ty, které chcete. Georges Clemenceau řekl, slovo, úmysl, myšlenka, plán, předsevzetí, rozhodnutí, úsilí, houževnatost, nikoliv. Čin. Čin je všechno. Jen čin. Nestačí mluvit. Nestačí si dávat rozhodnutí. Nestačí být houževnatý, že něco zvládnu. Nestačí mít plány a myšlenky. Musíte dělat kroky. A pokud ty kroky nebudete dělat, pokud se pro ty kroky nerozhodnete, tak jste jenom u vizí, jste jenom u snů, u plánů, až jednou. Stavíte pohoří až paků, ale to nestačí. Na jednu takovou jsem narážel právě několik let. Pořád říkala až. Ne, do dneška říká až, jestli dobře vím. Ale možná už je šťastná, ale pořád stavěla na tom až. Protože nedělala kroky. A to je to, o čem jsem říkal i v té práci, o tom jiném příběhu, kdy se nechává šikanovat. Ne, udělej kroky. Udělej kroky ke štěstí a pak to štěstí přijde. Že štěstí si tvořím sám. Náhody a osud si tvořím sám. Tím, jak rezonuju, tím, co vysílám, přátelé, ničím jiným. Učím se být pozorovatel a vědomě zpracovat krok po krůčku. Ne hned to vznikne tlak a je průser. Jo, musíš to nechat plynout, máš pravdu, Štěpánko. A co když se mě stále drží a chce držet krok někdo, kdo je za mnou? To už je na tobě. Je na tobě, jestli máš tu trpělivost s ním kráčet nebo ne. Já neříkám, že máte odcházet, že můžete zpracovat. A když si váš partner zpracuje to samé, co vy, tak spolu můžete zůstat. Já neříkám, že ne, ale musí chtít oba dva. Takže ty se musíš, Lenko, rozhodnout, jestli chceš čekat na toho, kdo je tebou, anebo chceš něco jiného. Nic víc, nic míň. Svoboda je to, že dokážeš totiž žít z důsledky svých rozhodnutí. Takže ať už zůstaneš nebo odejdeš, musíš pak s tím žít. A to je to ono. Takže budeš s tím potom v pohodě, že odejdeš, budeš s tím v pohodě, že zůstaneš. Ty si poneseš důsledky. Rozhodni se, co z toho chceš. A to bude v pořádku. Nic víc. Mám štěstí, že si nás stihla. Ahoj Maruško, těšíme se taky. Čiže kamarád, který má chce len na jedno, by ma využíval, že je to ztráta energie, láska tam nie je ani z jedné strany. Jani, pokud si budete vzájemně kamarády s benefitem, pokud si vzájemně uděláte tenhle benefit na jedno, ale vyhovuje to oběma, pokud máte ten prostor, že chcete si být tímhle benefitivní kamarády, proč ne? Ale je to o tom, co chceš. Pokud chceš vztáhnout celý život, nestrácej energii v tomhle. Pokud naopak jsi sama a chceš mít kamaráda na benefit, jdi do toho. Oboje je správně, ne, že to je špatně. Špatně je, pokud tam bude, budeš to vyčítat. Špatně je, pokud si to on bude vyčítat. Ale pokud si zdájeně vypomůžete benefitně a jste svobodní a volní a jste s tím v pohodě, tak buďte. Ale je o tom, jestli chceš tohle, nebo jsi skutečný vztah. Pokud jsi skutečný pořádný vztah, asi si tohle zpracuj, odejdi a přitáhni si někoho, kdo ti dá opravdu ten vztah naplno. Úžasný herec Jan Tříska má krásný citát, který bych tesal do kamene. Nejvíce zbytečných starostí mi v životě odebralo uvědomění, že nemusím bránit ani vysvětlovat jakékoliv své rozhodnutí před druhými, protože toto je můj život, přátelé. A toto je váš život. Když si uvědomíte, že nikomu nic nemusíte vysvětlovat, že nejste povinni obhajovat své činy, skutky, myšlenky, že si dělejte, co chcete, protože moje svoboda končí a začíná tvoje svoboda, takže pokud nenarušuji tvoji svobodu, tak si můžu dělat, co chci. Já jsem svobodná bytost, já jsem bojovník světla, jsme součástí téhle rodiny světla, bílého bratrstva. Co víc prostě. Takže je v pořádku dělat cokoliv, myslet cokoliv a přát si cokoliv, co nezasahuje do tvé svobodné vůle. Takže pokud tady ty říkáš, že si budete kamarádi s benefity, buďte, pokud s tím oba souhlasíte, vám to oběma fajn, buďte, užívejte si život. Nečekejte na to až pak, žijte život teď.
užívejte si život, co vám nabízí a dává, ale buďte s tím v pohodě. A je to o tom, neubližujte nikomu, protože zase neubližujete sobě. Já jsem ty a ty jsi já, takže pokud ublížím tobě, ublížuju sobě. A to je to, co vlastně učím na kvantovce. Nemůžu ublížit nikomu, protože vlastně já nechci dneska už. Milena, pozerám, s vámi potřebuji to. Pavlín, zdravím, ahoj. Toto jsem potřebovala počuť, děkuji moc, já děkuji, že to chceš poslouchat a zdravím do Tachova. Tak a potřítko bych ještě chtěl citovat Jillian McMichaels. Každý úspěch začíná rozhodnutím to zkusit. Aspoň to zkuste. Aspoň se rozhodněte, že to zkusíte, přátelé. Protože pokud to ani neskusíte, celý život budete trpět. Celý život si to budete vyčítat. Aspoň se rozhodněte pro to zkusit a zkuste to. Možná to nevyjde. Je v pořádku dělat chyby. Je v pořádku cokoliv, ale zkuste to. Protože když to zkusíte a nepůjde to, tak si řeknete, tohle není cesta. Ale pokud to neskusíte, tak se to celý život budete vyčítat. Prostě to zkoušejte. Já celý život zkouším nové a nové věci, potkávám nové a nové lidi. A s někým si sednu a s někým ne. A někomu sednu já a někomu nesednu já. Ale zkouším to pořád dál. Takže aspoň to prosím vás zkoušejte. Od mojej sery jde zlá energie a to má ničí. A to si vyčistí. To si etylo vyčistí, protože až to vyčistíš, zjistíš, že nemůže k tobě žádná energie, kterou se nepustíš. Ten citát jsem dnes dala na Facebook. No vidíš, Luci, to ani nevím. Seth Godin řekl, rozhodněte se a vaše rozhodnutí nemusí být moudré ani perfektní, ale rozhodněte se. A vidíte, to je ono. Prostě se rozhodněte. Oni to říkají všichni. A pokud se nerozhodnete, nebude to ono. Protože to musíte zkoušet a rozhodovat se. A Jack Welch řekl, nevadí mi udělat chybu. Klíčem k úspěchu je udělat víc správných rozhodnutí než těch špatných. Já taky dělám chyby. Neustále dělám chyby. Dělám chyby v práci, ve vztazích, v životě. Dělám chyby v jídle a zároveň dělám i ty nápravné kroky neustále. A mám pocit, že jsem těch lepších kroků udělal víc a dělám je furt dál. Ale dělám chyby neustále. Celý život dělám chyby, ale učím se z těch chyb. Neberu to jako chyby, beru to jako poučení. A udělal jsem velké boty, ale poučil jsem se. Z každé z těch bot jsem se poučil. Vztahových, pracovních. A dneska jsem, kde jsem a šťastný za to, kdo jsem dneska. Představa bývá horší než rozhodnutí. Máš pravdu, Iveto. To je přesně. Když se rozhodneme a uděláme ty kroky, tak zjistíme, že to najednou jde. A zakončil bych to Jean Frostovou, která řekla, nic neodhalí charakter člověka tak, jako když zhledá, že v jeho životě nadešel čas pro rozhodnutí. Protože pak teprve uvidíte ten charakter. Jestli se člověk skutečně rozhodne, anebo stáhne uši a ve strachu se schoulí, protože má strach ta rozhodnutí udělat. Nemějte. Prostě žijte. Žijte a ten život bude šťastný, krásný, úžasný, ale dělejte to. Dělejte ty kroky a nezůstávejte někde, kde se vám to nelíbí. A nebo jste masochisti a zůstávejte, to je taky v pořádku. Ale pak si nestěžujte, si to vyčistěte a buďte šťastní. A myslím, že je čas s tímhle nastavením jít do meditace. Za poslední rok jsem zkusila tolik věcí, co za 20 let zpátky. Ne, jsi úžasná Maruško a těším se, mi zahraješ na kytaru. Určitě kytaru vem na moje narozky, Marušku, těším se na to. Tak přátelé, jdeme na to. Rodinu světla, bratrstvo světla, jdeme meditovat. Začni volně dýchat. Nadechuj a vydechuj celým svým srdcem. Nadechuj a vydechuj celou svou hlavou. Nadechuj a vydechuj celou svou bytostí. Nadechuj a vydechuj tuhle úžasnou energii. A já tu energii roztáčím mezi námi. Roztáčím tu energii, kterou nadechuješ a vydechuješ. Nadechujeme energii tvou a na oplátku k tobě vydechujeme energii svou a ta energie se roztáčí ve spirálách a my dýcháme tady a teď. Nikdo není daleko, nikdo není blízko. Všichni jsme spolu tady a teď. Doslova se můžeme chytnout za ruce, můžeme se spojit v téhle jedné spirále energie. Celá rodina světla, bratrstvo světla. Nadechuješ a vydechuješ tuhle úžasnou energii, která se roztáčí mezi námi. Chvíli jen tak volně dýchej tuhle krásnou energii, lásky, pohody a klidu, která mezi námi cirkuluje.
Cítíš to spojení, cítíš to propojení nás všech, bytosti světla, které dýchají v jednom rytmu kvantové energie. Bytosti světla v jedné spirále nádherné energie. Jsme tu spolu, jsme tu pro sebe, jeden za druhého a všichni za všechny. Jsme tu pro sebe. Nadechujeme, vydechujeme a vytváříme tuhle spirálu světla v tady a teď. Napříč časem a prostorem, v tomhle kruhu nekonečná. Jsme tady spolu. Dnes, včera, 100 životů zpátky a 100 životů dopředu. Jsme to stále my. Rodina světla. Potkáváme se a ztrácíme, nalézáme a obnovujeme stará přátelství. Scházíme se a rozcházíme. Ale jsme tady. Navždy. Věčně. Tady a teď. A v téhle síle se podívej na svůj současný život. V téhle síle tohoto tady a teď. Co vše se ti nelíbí? Kde zažíváš ještě nějaké pozůstatky nerovnováhy? Možná z dětství, z dospívání, možná v současnosti. Je tam někdo, kdo ti ubližuje, kdo tě šikanuje? Kde cítíš, že ta energie úplně neplyne? Podívej se na to teď. A já roztočím ještě silněji tuhle očistnou spirálu energie, která všechny tyhle negace roztáčí v tomhle kruhu energie světla, které transformuje tyto staré a nefunkční vztahové věci do světla. Nadechuj novou energii a pozoruj, jak rozpouští to staré a nefunkční. Právě teď. Pojmenuj si, co se ti nelíbí ve tvém životě a nech to transformovat na světlo právě teď. Cítíš, jak se rozpouštějí tyhle staré bolesti, smutky, nepříjemnosti. Jak postupně tě opouštějí a jak se tě začíná volně a lépe dýchat. Nadechuj a vydechuj právě teď a pozoruj, jak to ze tvé reality mizí právě teď.
A nyní si představ tu nejkrásnější verzi sebe sama. Nejkrásnější verzi svého života. Představ si, jak tahle verze vypadá. Jak žiješ svůj život? Jaký je? Co tam děláš? Jak vypadá tvůj vztah? Jak vypadá tvá práce, tvé poslání, tvé zaměstnání, tvé podnikání? Jak vypadají tvé kamarádské vztahy? Jak vypadá tvá rodina? Pojmenuj si to. Pojmenuj si to právě teď. A dovol si, ať tahle energie, která cirkuluje mezi námi, nastaví s ještě větší intenzitou tento nový život. Dovol si ho právě teď. Nadechuj energii, která nastavuje tuhle tvou novou realitu. Dovoluješ si začít žít svou novou realitu. Takže nadechuj a vydechuj tuhle energii, která nastavuje realitu tvé nejkrásnější představy o svém životě. Pokud máš pocit, že tě kdokoliv ve tvém životě omezuje, rodina, přátelé, známý, partner, partnerka, tak si představ tu novou realitu, jak se tam cítíš. A nadechuj a vydechuj energii pro aktivaci této reality právě teď. A uvědom si jednu věc, to, co se učíme v kvantovce. My jsme energie a my nic nedáváme, nic nebereme, my pouze kvantovkou přepisujeme. Takže jsme v odstupu od všech a od všeho. Ty jenom pozoruješ svou vlastní realitu a tvoříš svou vlastní realitu. My jsme do ní vtaženi, nenecháváme se vysávat a nikdo nás vysát nemůže. Žádnou energií, pokud mu to nedovolíme. A to je to zásadní, co se učíme v kvantovce. Mít svůj prostor, do kterého pouštíme pouze to, co chceme. A můžeme dávat, kolik chceme, protože nedáváme ze sebe. Dáváme z prostoru, který je kolem nás. A nadechuj a vydechuj tenhle svůj osobní prostor. Nadechuj a vydechuj tenhle prostor, v kterém seš pouze ty. Tvůj osobní životní prostor, kam si pouštíš pouze toho, nebo ty, které chceš. Nic víc a nic míň. Každý máme své vlastní hranice a jsou hranice tvého života, tvého bytí, tvého já jsem. Tak si pojď právě teď vymezit svým dechem svůj vlastní osobní prostor, prostor svých hranic tady a teď. A pokud máš pocit, že tě omezuje dokoliv zvenčí, že tě omezují lidé zvenku, že tě omezují jakákoliv nařízení, zákazy, příkazy, tak si pojď vytvořit svůj vlastní svět, do kterého nemůže nikdo a nic. Ty žiješ svou vlastní realitu.
ne realitu strachu, kterou žije 95% populace. Ne realitu strachu, kterou na nás plivou média. Ne realitu omezení, kterou na nás plivou média. A rádo by něčí rozhodnutí. My si vytváříme svou vlastní realitu. Realitu rodiny světla. Svůj vlastní svět, do kterého přecházíme. Svůj nový svět, paralelní realita lásky, míru a pohody, do které vstupujeme a v které žijeme. Nadechuj a vydechuj tenhle svůj vnitřní prostor. Prostor, kde můžeš pouze ty a podobně vibrující bytosti. A lidé žijící ve strachu žijou paralelně v jiné realitě, protože my se v každém okamžiku rozhodujeme pro tenhle nový svět. Svět, kde není strach, kde není bezmoc, kde nejsou nějaké rádoby šílené nemoci. Zdraví je rovnováha těla, duše a mysli. Zdraví je dýchat čistý vzduch a nechat se opalovat sluníčkem. A kdo má takhle dokonalou imunitu, kdo cvičí, pracuje na sobě, ten neonemocní. A v tomhle svém světě pohody a lásky se vytváříme své dokonalé zdraví. Svou dokonalou realitu, v které žijeme podle sebe. Nadechuj a vydechuj tuhle sílu žít v tomto novém světě. Světě, kde nemusí mít obavy a strachy. Světě, kde nás jim neomezuje, protože jsme svobodné bytosti. Svoboda je zde a zde, nikde jinde. Tak si ji nenechej nikým vzít, tím, že mu dáš sílu mít na tebou moc. Naopak, přebíráš svou moc, svou vnitřní sílu, které jediný, kdo má moc za tvým životem, si ty. Nikdo jiný než ty. Nadechuj a vydechuj tuhle vnitřní sílu, radost a lásku, sílu pro zdravé tělo i zdravou duši a mysl. Nadechuj a vydechuj tuhle sílu a rozpínej do celé své reality a přitahuj si takhle nastavené bytosti, bytosti světla, rodiny světla. Cítíš a tvůj svět roste. Tvůj svět světla a harmonie roste. A mohou tam pouze stejně nastavené bytosti. Ten klíč ke vstupu do naší reality je jednoduchý. Buď ve svém srdci, i zde ve jménu lásky a světla. Tam, kde je záž, zoufalství, strach, bezmoc, tam brána do našeho království světla není. Království nebeské je tady na zemi, v nás a skrze nás. A tohle nadechuj a vydechuj, tuhle sílu tvořit si tyhle vlastní světy. Cítíš, že tvůj svět světla roste. Ty jsi světlo, já jsem světlo, my všichni jsme světlo. Láska z našich srdcí vytváří naši vlastní realitu. Realitu na frekvenci lásky. V tady a teď. A pokud je v tady a teď, je tu navždy. Ve všech realitách, ve všech světech, v kterých se pohybuješ, existuje rodina světla. Ve všech světách, světech a životech existuje bratrstvo světla, které kráčí a dává pomocnou ruku těm, kteří volají a chtějí. Jsme tady pro sebe, aby si podali ruku, když už nemůžeme, aby si řekli, ty na to máš, tak vstaň a pojď, vstaň a choď ve jménu světla a lásky. Beze strachu z čehokoliv. Z druhých, z nemoci, ze zla.
zášť nezaniká zášť, ale láskou. Tak tvoř láskou a vytvářej lásky plný svět. Bez bloků, bez programů, bez záště. Odpouštěj všem a děkuji všem za zkušenost. Miluj tenhle svět, miluj sebe. A to je to nejdůležitější. Nyní se podívej sama či sám na sebe. Opravdu se miluješ se vším všudy, s tím, co ti dělají druzí, jak se tobě chovají druzí? Pokud ano, super. Pokud ne, pojď si pojmenovat, proč, co se ti nelíbí ve tvé vlastní realitě. Podívej se na to a tohle si pojď spirálou energie světla opět zpracovat. Pouštěj to, proč se k tobě chovají druzí, jak se chovají. Pouštěj to vše pryč ze své reality a dovol si čistou sebehodnotu, sebedůvěru, sebelásku. Miluji se takového, jaký jsem ve své dokonalosti. A já dokonalý jsem stejně jako ty a ty a ty a ty. Nikdo není lepší než ty a nikdo není horší než ty. Jsme všichni na jednom levelu, jenom někteří na tom zapomínáme. Tak si na to vzpomeň, znovu rozpomeň se na svoji dokonalost, na svoji úžasnost, že ty jsi tou nejdokonalejší bytostí tvé vlastní reality. Ty a někdo jiný. Tak si to dovol právě teď. Ještě roztočit tuhle spirálu energie ještě víc. Cítíš tu sílu mezi námi? Sílu, která ti pomáhá transformovat sebe do vyšších úrovní vědomí. Do úrovně srdce a mnohem výš. Ty, láskyplná bytost světla, v dokonalé sebehodnotě a sebedůvěře, vyzařující lásku ke všem a mající své hranice. Hranice, které umí říct ne těm, kdyby chtěli zneužít tvé lásky a dobroty. Cítíš tu lásku, která cirkuluje v téhle spirále světla. Cítíš tuhle rovnost a bratrství a sesterství. Tahle společná rodina frekvence lásky má svůj vlastní svět. Svět rovnováhy. Nastav si právě teď definitivní hranice, přes které nikdo, kdo chce zneužít tvé dobroty a lásky, nemůže. Tvé hranice, které dovolují tobě žít rovnováze. A kdokoliv tě bude chtít vyvést z té rovnováhy, ten přes tu bariéru tvé hranice nemůže. Tam může pouze světlo a láska. Protože vibrujeme na stejné frekvenci, tak my skrz ty hranice můžeme a synergicky vytváříme tento svůj vlastní svět fenoménem z té opice. Fenoménem z té opice vytváříme silnější realitu našeho světla a lásky. Právě teď, tady a teď. A s tím vědomím přistávej zase zpátky doma. Doma v sobě. S vědomím toho, kdo skutečně jsi. S vědomím tvé dokonalosti. A než zase vyrazím do světa, kde růže rozkvétá, pokusím se vám ještě v pondělí udělat jednu meditaci.
A pak už se budu těšit na pár přátel, s kterými se potkám a budeme třeba něco slavit. Ale do té doby se doufám ještě uvidíme. Takže přátelé, předběžně se mnou počítejte v pondělí. Jinak z našich plánovaných akcí, kdo chce na 5-denní kurz techniky kvantové dotyku Matrixu, kdo chce na kurzy Be True, čištění, nebo No Games, jak nehrát hry, pište nám. Pište buď přímo na web, nebo mi třeba do soukromé zprávy. Řekneme vám, kdy už chystáme konečné termíny. Vy, co jste na mástry, mám volno na červen na speciální master Slunovrat, kde poprvé vystoupí Monika, Libor a já společně. Bude to speciální master, který zažijete poprvé. Takže pište mi, kdo chce na kvantovou dovolenou, kam můžete i s rodinami. Pište mi, bude od 20. července. Ráno a večer program a jinak volno. Můžete s námi mluvit, sdílet, bude tam zase Monika, Libor, takže máte možnost nás vidět naživo a potkat se s námi a mluvit. A samozřejmě kvantový kemp, největší akce roku na Vysočině www.kvantovýkemp.cz. A přátelé, házejte tu sedíčka, házejte tu smajlíky, rozvibrujte internet pozitivní dávkou energie. Pojďte to tu rozebrovat, takže co nejvíc smajlíků do komentářů. Komentujte, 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 ať rozebrujeme svět láskou. Takže se budu těšit na největší akci roku na kvantovém kempu. A pak na konec srpna nebo září chystám klasický master, takže vy, co se furt ptáte na klasický master, bude na konci léta, přátelé. Ale samozřejmě poběží i potom, věřím, už kurzy. Takže kdo chce, pište mi. Kdo chce konzultaci, terapii, pište mi nebo Monice, rádi vám pomůžeme, přátelé. Pokud máte jakékoliv dotazy, tak nám samozřejmě pište, budeme rádi. Sledujte tuhle stránku, dejte like stránce Technika kvantového toku Matrixu a dejte like mému Instagramu Kvantová terapie Pavel Vondrášek TKRM. Sledujte náš YouTube kanál Kvantová terapie a sledujte naši televizi aetv.cz, aetv.cz. A vy, co máte strach s náma jít naživo, podívejte se na www.learnia.cz, kde máte naše online kurzy. A to je pro dnešek vše. Olgaty Kameje a namaste, zřím vás rodinou ve světle, subham, astu, sarvajakatam, šťastný a jsou všechny bytosti, hlavně ty, které chtějí. Mějte se krásně, budu se na vás moc těšit a děkuji všem za to, že jste dneska byli. Byli jste úžasní, byli jste skvělí a mám vás rád a miluji vás. Budu se těšit zase příště, nejspíš pondělí. Takže krásný večer, krásné sny, krásné ráno, krásný den, podle toho, kdy mě sledujete, mějte se báječně. A brzy zase. Ahoj!